Dobré ráno. Dobré ráno. Noc byla úplně parádní, jsme vyspaní do Růžova, vstávali jsme zhruba kolem 8 hodiny. V noci to bylo dobré, akorát, že začalo docela brzo hodně foukat a fouká i teď. A bude foukat zbytek výsadku. A docela hodně, tak doufám, že nás to na ještě jednou neodfoukne. Co se týká teploty, tak bylo 0,6 stupně. Takže pohoda, že jo? Cítila jsem trochu chlad tím, jak foukalo, ale měla jsem zase láhev na přátel a ponožky, takže super. Super. No a já vám ukážu, v čem jsme spali, protože jsem vám to včera neříkal. Sundal jsem teda z toho zateplení, abyste to viděli a viděli rozdíly, jo, v těch hamakách. Zateplení vám sem kladám obrázek, jak to vypadalo na těch hamakách v noci. Takže, napřed to vezmu odlíči, co měla. Klasika Free Hammock Outdoor 1 a já, novinka, Free Hammock Zorza 1. Rozdíl mezi těma hamakama je takový ten nejzásadnější, že Zorza 1 má zapínání jak z jedné, tak z druhé strany a Outdoor 1 má zapínání jenom z jedné strany. Takže musíte vylízat jednou cestou, jednou stranou. Jinak těch rozdílů je víc, ale to jsou takové detaily spíš. A to je tak asi k tomuto všechno. Spacáky vám říkat nebudu, používáme v podstatě furt ty stejné. A co mi se třeba líbí, tak tady ty věci. Úvazík, hamace od Free Hammock, parádní na principu Whoopie Slings, ale toto mně přijde malinko propracovanější. Takže asi tak. No, Nikčo. Teďka. Bys chtěl vědět, co nás čeká, že jo? Protože já to nevím. Takže povídej. Takže teďka se zbalíme, nasnídáme, ale potom musíme jít doplnit vodu. Měl by tady být kousek nějaký pramen, takže se tam podíváme. Pak nás čekají nějaké jeskyně a vodopády, ale ty jeskyně jsou prý uzavřené a vodopád tam tak jako bývá, nebývá, takže tak to bude taková saská sportka. Teď, co jsme viděli po cestě, tak vody docela je, tak snad to uteče. Jo. No a potom ale už začneme stoupat na ten ještěd. A dívala jsem se, že po cestě budou ještě nějaké skály, Machova skála a Tetřeví skály. A pak ještě. Ty Tetřeví jsem se díval a ty vypadají moc hezky. Mm-hmm. Když jsme na ně chtěli včera jít, což jsem neviděl, že tam půjdeme dneska, tak říkám, ne, vezmeme to tady a budeme spát na těch Tetřevích. A Nejča, ne, tam nemůžeme. No jo, teďka plánuju trasu já, takže... Přesně. Dobře, to je zatím teďka z rána všechno. My si dáme nějakou snídani, ukážu vám, co dobrého Nejča nachystá a já udělám kafičko. Tak jo, my jdem na to, zbalíme a pak vyrazíme po snídance. Všechno máme zbaleno a vyrážíme do větrného dne. My jsme odložili batohy a teďka sestupujeme dolů k ještěckému vodopádu a jeskyně Basa. A už to vidím, vodopádek. Jinak batohy jsme odložili z důvodu toho, že je veliké klesání a my pak půjdeme zpátky. Takže do toho kopce by to nebylo nic moc. Tyjo, ale to tady moc hezké. Tam slyším, ano, tam ano. Teče. A hned vám to ukážu. To
to na něho říkáš? Jak sprcha. Jak sprcha. Já jsem říkal, škoda, že tady nemám ručník, už bych byl pod tím. A nefouká tady. To je pravda, tady to úplně bez větru. Jinak my jak vyjdeme na vrch potom, tak z toho pramene tady tohoto vodopádku budeme pít a napustíme si vodu. Tak to byl vodopád v místě bývalého lomu. Udělám tady z tohoto nějaký malý short, jelikož je to docela zajímavé, tak abyste měli případně více informací. Takže určitě sledujte i shorty, které dělám. No a my teďka se jdeme mrknout na tu jeskyni. Jo. Tak přišli jsme, viděli jsme, přečetli jsme, vstoupit tam nelze, tak jak bylo psáno, takže můžeme pokračovat dál. A kam jdeme? Teďka zpátky a pak už začneme stoupat pomalu na ten ještět. Po modré a tam budou skály. A první na to nějak ty no, já jsem to říkala ráno, ale doba pokročila, už se to nepamatuju. Jo, spousta zátěže, mozek odkysličen. Tetřevý skály, ale to jsou až ty druhé. Aha. A ta první... Musím se podívat. Dobře, každopádně to všechno uvidíte. Ano, a my jdem dál. Běžíme. My jsme si právě dali super svačinku na jedné vyhlídce, kterou jste právě viděli, nebo vám ji sem teďka dám. A pokračujeme dál, kdy nás čekají nějaké ty skalky, ale už jsme v podstatě kousek od ještědu. Za mě teda, byť nemám rád takové ty asfaltové cesty přes les, tak musím říct, že tady to vypadá fakt jako hezky. Jo, tahle je dobrá. Překvapivě. Tak, tak. A dost přituhlo teda. Vidíte, že mám čepicu a máme rukavičky, protože ten větr je fakt jako ledový. To je... Není moc veliký, ale je ledový. No jo, pokračujeme. Tak jdeme na Machovu skálu. To jsme tak šli jakoby po té asfaltce. A Nikča říká, tady někde by měla být Machova skála. Teď se podíváme doprava mezi stromy a šutr. Takže paráda. Jinak bychom to přešli. Jo, jinak bychom to přešli. Tak vám to ukážu, jak vypadá. Ale nevím, jestli polezeme až nahoru. Ano? Tak. Já jsem se rozhodl, že vylezu nahoru. Je tam nějaký výhled? Výhled je úplně parádní. Jo, samá mlha, ne? Ne, trošku jde vidět. Jo. Tak, jsem nahoře.
a ukážu vám teda výhled. Tak toto tady vypadá. No a teď jsou zvědavý, jak slezu dolů. Já tě nebudu chytat. Bude mě muset chytat. Tak, Machova skála pokořena a můžeme jít na Tetřeví skály. Pecka. Taková parádní studánka vyvěrá spodem, ale to asi jenom proto, že to podemlelo. No a tady za Nikčou je super sedátko. Ale my už jsme posilnění, my nebudeme sedět. Přesně tak, jsme posilnění, sedneme si až někde jinde. Takže právě odbočujeme po modré směrem nahoru. A jen co jsme odbočili z takové krásné rovinky mírného klesání, že jo? Tak vám ukážu, jak to vypadá. Snad to jde vidět, jo? Tyjo, to je kopec za chcíp. Nevím, co si mám o tom myslet. Tak toto je konec tohoto videa, jelikož... Umřeme tady po 100 metrech. Dobře. Tak, jsme těsně pod tím, ale prý je tady moc hezký výhled, říká Nikča. Kdyby nebyla mlha. Kdyby nebyla mlha. Tož to Tokio, ono. Tož asi jo. Tož asi jo. Tož kudy se tam leze, ale. Tož nevím. Tož podíváme se. Tož jdem to zjistit. Tak a mrkněte na to, jak to tady vypadá. Úplně peckovní. Sice není výhled kvůli mlze, ale stojí to za to i tak. No. Sejdu dolů a teďka to musíme vzít teda někde po vrstevnici, protože už nehodlám jít zpátky z kopce dole a zas nahoru. Tak jo. Tak zjišťuješ trasu? Ano, zjišťuju. A teďka už je to přímá linka na Ještěd. Dobře. Po takové čárkované cestě. Aha. Vypadá to kratší. Já ti to pak ukážu a můžu si vybrat. Ale nejsem si jistá, co bude jako horší smrt. Tak jste to slyšeli sami. Prý si mám vybrat svou smrt, kam a půjdu. Se blížíme k Ještědu, ještě kousínek. Tak, nešli jsme po asfaltce, jdeme tady tak jako po takové pěšině a je to tady moc hezké. Jinak co se týká geomorfologie Ještědu, tak Ještěd náleží do celku Ještěcko-Kozákovský hřbet, podcelek Ještěcký hřbet, okrsek Hlubocký hřbet a podokrsek Pasecký hřbet. No vidíte. To je parádní cesta teďka přes nějaké skály. Hustý. Zatím stále bez výhledu. Pod těch kamenů by mohli vylézt třeba zombíci. A bojovat by se proti zombíku. No, ještě nás čeká pěkný kůček.
právě venku a Nihča vám chce říct něco hodně zajímavého. Ano. Odstli jsme se úplně v jiném světě, protože jdeme venku, tady je mimochodem totální Mordor, jakože fouká šílený vítr. A chtěli jsme si tady ještě dodat svačinku. Po dvou dnech venku. Ano, chleba s paštíkou. A vlezli jsme dovnitř. A to je, kdybyste vlezli někde do nějaké pěti hvězdy. A je to tam takové jako luxusní, mě to teda přišlo dost. A úplně teplo, teďka jenom ty vidličky a takový klid. A ten kontrast toho, že tady je úplně jako konec světa. Takže jíst budeme nakonec jinde. Takovém přístřešku v přírodě. Ano, je to lepší, moc se nám tady nelíbí. To vůbec jako neuvládám. Já jdu jenom tak se trvat. No a my jsme se dostali k vířivým kamenům. A je to teda hnedka u silnice. Tady ta cedulka aspoň. A pokusíme se vám ukázat teda nějaké ty skály, jestli tady budou vidět. Vidíme. Uvidíme. Je jich tady dost, no. Málem nás tady filmují. Jo. Zablázní v autě, takže... Tak tady už to nevypadá úplně tak špatně. Že jo? Jo, jo. Tady už je to dobrý. A zkusíme vyjít tam nějak výš, nahoru? Tak uvidíme, co bude, to vyjdeme. Co bude, vyjdeme, ano. Tady je to parádní. Pojď. Ale já nevím, kudy jsi se zapřel. Já jsem se chytila i rukama. No však jo, a kde jako? Tady nahoře. No ale... Pojď tady krajem. Možná. Víš, tady po tom kraji. Tady to totiž jako docela kluže. Jo, víš, tady potom, no. Tam. Jo. Že jo? Asi jo. No, paráda. Jasen. Je to tady dobré. Je to super. Jo. Tak a my si tady dáme svačinku. Jakže se to tady jmenuje? Nad Výbřeží. Je to vlastně hnedka pod Ještědem. A je to dobrý, zdá se mi, že tady tak nefouká. Dobrou chuť. Děkuji. Tak jsme se posilnili. Nikča ještě dodává zbytek. Ještě desert. Desertíček. A my pádíme dál na památník Letců a Červený kámen. No a potom za Červeným kamenem sejdeme po Žluté dolu na parkoviště, co je pod Ještědem, a budeme pokračovat po hřebenovce po Červené a hledat už místo na spaní. Už máme nějaký tip, tak uvidíme, jestli to klapne na poprvé. Jo, zbytek z letadla.
No a to jste viděli, Červený kámen. Nicméně tam vládnul totální Mordor opět. Ano, ale mě to odfouklo až do Liberce. Přesně tak, takže jsem tam nic nemohl mluvit, byť jste nic neslyšeli totiž. Ale teďka už pádíme dál. A teď nás čekají Kamenná vrata. Ano. Podle fotky to tam vypadá parádně. A my si jdeme po super cestičce. Kamenná vrata byly parádní a začíná nám pomalu vysvětovat sluníčko, byť jsou už 4 hodiny a my pokračujeme dál tady takovou parádní přírodou a už teda budeme hledat za chvíli místo na spaní. Nás teď čekají dánské kameny. Ano, říkala jsem, že je přivezli až z Dánska. Já vím, byl by vtipek. Zatím to tady vypadá naprosto topově, takže vidíme. Jenomže to vždycky tak vypadá topově a pak dojdeme někam, kam potřebujeme a tam je to. No naprosto. Ne, když to bude naprosto, tak se vracíme zpátky. Protože tady je to úplně to pohádkové spaní. Přesně tak. Z dánských kamenů jsme se dostali na místo přespání. Tady vidíte, vám to ukážu, jak to tady máme. Tak to nějak. Ten Ikča, to nic. Já nic. A tady budou hamaky. Samozřejmě, že Ikča něco. A naopak moc. Já budu vařit. Ne, dneska vaříš ty. Dneska vařím já. A já vám to prozradím. Budou to vajíčka s uzeným. Ňam. A mohli jsme si opět chlebík k tomu. Aha, aha. To bude dobrota. Tak rychle rozdělat spaní a jdeme na to.